Hezký den, vítejte na Smart Money, zdravíme vás ze stánku společnosti LG na Mobile World Congressu a před sebou mám nový čtyřjádrový telefon LG Optimus 4X HD. Tahle novinka s Androidem 4.0 je doplněná vlastním uživatelským prostředím od výrobce. To ještě není úplně doladěné a není to trochu stabilní. Nicméně hlavními lákami toho telefonu, jak jsem ji zmínil, ten čtyřjádrový procesor, kde každé jádro pracuje na 1,5 GHz a dále také 4,7 palcový True HD i IPS display s rozlišením 720x1280 pixelů, takže opravdu kvalitní display a i ty barvy, když se tady na to díváme, tak vypadají velice dobře a pozorovací úhly jsou slušné, což asi vidíte i sami na videu. Pojďme se ještě podívat do nabídky nastavení, snad ty najdeme v tom novém uživatelském prostředí. Vidíte, že i ta nabídka z programy je přepracovaná oproti klasickému Androidu. A pojďme se podívat do informací o telefonu. Vidíme, že Android ve verzi 4.0.3 a na další hardwareové informace už se tady nedostaneme, takže jdeme zpátky. Aspoň si ukážeme, jak vypadá ta nabídka nastavení. Podívejme se třeba na tyto ty tlačítka a přepínače. Jsou docela podobné s iOS verze 5.0, takže tady se asi výrobce trochu inspiroval. Tady potom máme notifikační listu s několika tlačítky pro rychlé vypínání a zapínání modulů. Co mě překvapilo na tom telefonu, když jsem si teďka poprvé vzal do ruky, tak je jeho hmotnost. Zařízení opravdu lehké, na to jak je velké, tak rukou se drží velice příjemně a téměř o něm nevíte, je opravdu lehké. A také ta tloušťka toho telefonu je taky taky tenký, takže se bude zkrátka dobře přenášet i vzhledem k tomu velkému displeji. Na zadní straně se potom nachází 8 megapixelový fotoaparát s přesvětlovací diodou, který zvládá nahrávat Full HD video. Takže tolik tedy první rychlý pohled na čtyřjádrový LG Optimus 4X HD. Já vám děkuji za pozornost a u některého z dalších videí se těším na viděnou.